Na ringu číslo 2 máme vyhlášení prvního zápasu. Nenastoupení. Hezky Marti, hezky ruská do ruce. Připraví se do ringu Holec a Nuska, to je zápas číslo 6, zápas číslo 7, Bahna, Čepel, to je minus 86 kg a zápas číslo 8, Trnečka, Ševčík. Vylešování výsledků, Barbara Zemková, první místo semikontakt, minus 42 kilo, minus 46 kilo. Zápasisko číslo 4, juniori, light contact, minus 69 kg. Zápasisko číslo 4, juniori, light contact, minus 69 kg. Jan Jirásek, Michal Černý, Mareš, Dominik, Radek, Víc, Mirek Černý, Radek, Švajtr, Mario Bukovický, Vidia, Kanta, Panta, Filip, Nechváta, Pavol Kaško, Pensak, Kavan, Vadim, Bav, Audice, Daniel, Matiš, Martínek, Tomáš, prosím, zápasy s číslo 4. Agurko, Mika, Marčík, Jurek, Tomáš, Kamu, Kamile,
Pán Čelka, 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 Pán